hlavní příběh napsal Ondřej Kacetl v téhle sezóně. Ondřej, dá se ten příběh napsat nějak jinak než pohádkou? Asi máte pravdu, asi to je pohádka. Z začátku jsem byl bez práce, pak jsem tím prošel vším možným a teďka titul a nemám slov. Víte vůbec o té statistice, že jste překonal rekord v počtu shoutoutů v playoff, a to 6, a byl to rekord Romana Málka? Ano, vím o tom, ale je to práce hlavně kluků z rodiny, nech tu ještě pomohli. Roman Málek mimochodem vám vzkazuje, že na vás pěkně naštvaný. Samozřejmě taky gratuluje. A mám se vás zeptat, kde jste vlastně bral tu sílu vnitřní, když se ta sezóna ze začátku nevyvíjela pro vás vůbec dobře? Že mu děkuju Máličovi. Nevím, snažil jsem se věřit sám sobě hlavně a být v klidu a věřit klukům, že mi pomůžou, a oni to udělali a pomohli jim a týmově jsme to zvládli celý. Bylo to během té sezony hodně i o důvěře trenéra Václava Varadi, protože on říkal, že některé zápasy se vám nepovedly, ale přesto vám dával pořád šance. Tak ty sezóny jsme se střídali a nebylo to úplně ono, ale zaplať pánbůh, že v playoff to štěstí přišlo, stálo při mně a při klukách a vyhráli jsme to. Jak budete slavit? Dlouho a hodně.